V neděli po obědě se ve společenském sále hasičské zbrojnice v Pece uskutečnilo divadelní představení Míček Flíček. Hlediště bylo zaplněno, divadelní technika v pohotovosti, herci a kulisy jak by smet. A tak krátce po 14. hodině usedly dvě poslední divačky na sedadla, aby se kochaly hrou přepsanou z knihy Jana Malíka. Slyšte, paní Vomáčková, není to ten Malík, jak byli pokradem, paní Políku, a ty nedávno víte. On už umřel. Ten autor žil. Já to podílal lidi. Dramaturg Josef Pšenička. Ale ten tam nesedí. Josef Pšenička. Pohádkový příběh o ztraceném Míčkovi, kterého odnesl drak mrak babičce a dědečkovi z chaloupky, stvárnil děti z dramatického kroužku Smajlík při základní škole v Petce. Nedělní představení bylo zároveň i slavnostní premiérou. Konkrétně ta naše hra je úplně úžasná pro malé děti, aby prostě měli rádi starší lidi, aby poslouchali, aby měli rádi prostě tu přírodu a všechno, proto tam jsou ty stromečky, myslivé cázy a tohle všechno, proto jsem si tu hru taky vybrala. Pohádku z knihy Jana Malíka do divadelní podoby uvedl dramaturg Josef Pšenička, který k divadlu, jak sám přiznává, cítí hodně. A tak pro něho nebyl problém přijet se na děti podívat až z Prahy. Bez toho srdíčka a bez té pokory a úcty k tomu divadlu samotnému to nejde. A když to divadlo jednou začnete dělat, tak ho jinak prostě, já to jinak neumím, než tím srdíčkem, a je mi úplně jedno, jestli to za tím divadlem 150 km nebo přes potok 5 metrů. Ivana Nosková byla vedena k divadlu svým tatínkem i dědečkem. Od školky hrála v souboru v Lomnici nad Popelkou, dnes divadelní tradici předává dále. Začali zkoušet to ve škole. Navíc škola má taky omezenou kapacitu, takže jsme zkoušeli ve třídě, kde se učilo. Tudíž jsme se scházeli každý čtvrtek, všechno si připravili, všechno jsme si vlastně vytvořili, neměli jsme ty kulisy a tak dále. I děti se přiznali, že pro ně nebylo jednoduché divadelní hru nazkoušet. Zkoušeli jsme to asi 2 měsíce a bylo těžké naučit se ten text. Bylo to docela náročné, hlavně jako jak se mám postavit a prostě co říkat, abych to bylo náročné. Talent Kláry Stuchlíkové, která stvárnila v pohádce roli dědečka, jednu ze dvou hlavních rolí, objevila podle jejich slov maminka. No, vždycky, když třeba něco děláme, tak mamka nám řekne, že bychom mohli někde vystupovat, tak jsme se rozhodli, že bychom mohli zkusit tenhle kroužek a začal nás to bavit. Píle a práce byla oceněna nejen potleskem diváků. Vedoucí souboru připravili pro hosty a děti, které vystupovaly slavnostní pohoštění. A tak malincí divadelníci zakusili i pravý bohemský život divadelníků a herců.